Děťátku Sluníčky, jenž je dobré dají, ať pro něho hodně lásky, zdraví, štěstí mají. Vážení rodiče, milé děti, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešním slavnostním uvítání občánku do života, ve kterém bychom rádi navázali na dlouholetou a myslím, že i krásnou tradici vítání občánků v naší obci. Ráda bych nejen jménem svým, ale i jménem naší kulturní komise a Sboru pro občanské záležitosti popřála našim dětem především zdraví, aby jejich dětství bylo bezstarostné, plné radosti a pohybu, aby vyrůstali uprostřed svých nejbližších obklopování štěstím a láskou, tak, aby ve svém dalším životě dokázali lásku nejenom přijmout, ale i rozdávat. Pane starosto, ráda bych vám představila naše malé občánky. Malá, Karolina, Mivková Nikola, Němec Jan, Zadražil Jan, vytlačil Vladimír, Veselý Jan, Jakub. Doufám, že jsem všechny, měla jsem to všichni. Takže děkuji. Vážení rodiče, v životě lidském jsou okamžiky, které změní život u lidí a na které se nezapomíná. A právě takovým okamžikem je narození dítěte. Přivedli jste na svět děťátko pro radost svou i radost nás všech. Prožíváte nejen radost, že jste dali listu nového člověka, ale přijímáte i odpovědnost vychovat z něho dobrého občana naší vlasti. Váš život bude obohacen o mnoho štěstí, přibudou však také starosti. Když teď držíte děťátko v náručí na klíně nebo jen za ruku, možná, že si kladete otázku, co z něho vyroste. Chtěl bych vám připomenout, že nejvíce o tom budete rozhodovat právě vy, váš osobní příklad a vzor. Snažte se proto působit i na své dítě co nejlépe, aby získalo jen dobré vlastnosti a pevný charakter. Tím mu dáte nejcennější dar do života. Připravte mu zřejmé rodinné prostředí a v něm je vychovávejte v lásce k lidem, přírodě a k rodné zemi. Učte své děti milovat pravdu a spravedlnost, probouzejte v něm touhu po vzdělání. To vše dnes záleží na vás. Pamatujte, že k tomu může pomoci jen opravdová láska rodičů a dobrá pohoda domova, ve kterém bude vaše dítě prožívat nejkrásnější dny svého dětství. Až doroste, odmění vás za péči a lásku a bude vám oporou a štěstí ve stáří. Přeji vám, vážení rodiče, ať se splní všechny naděje, které do svých dětí vkládáte. Prostřednictvím vás, rodičů, bych chtěl oslovit i děti. Vážené děti, chci vyslovit přesvědčení, že v Číně si prožijete krásné a spokojené dětství, že se vám budou věnovat nejen vaše rodiče, ale i další místní občané. Vyslovuji přesvědčení, že po letech budete vzpomínat na konkrétní místa vašeho dětství a her, na naše okolí jako kulisu událostí, které se sice už nikdy nevrátí, ale prostor zůstává pro generace dalších občanů a nestrácí svůj duchovní náboj. Věřím, že pouto tomuto kraji nestratíte, že budete mít zájem o tuto krajinu i pečovat. A se jednou naučíte slova naší národní hymny, pochopíte, že oslavný popis domovské krajiny v ní uložený
vyvolává vlastenecké city a postoje. Přeji vám, ať svůj život prožijete podle svých představ a přání v klidném a přátelském prostředí. Vyrůstejte do krásy a síly, buďte radostí svých rodičů. Teď bych vás poprosil, vážení rodiče, kdybyste se podepsali a potvrdili tímto tento slib. Dítě je pro nás velkou radostí, nejvyšší povinností a ctí je pečovat o jeho život, zdraví a výchovu. Vybíráme veškeré úsilí, abychom je vychovali v lásce, v životu, k lidem a přírodě, abychom v něm vypěstovali úsilí vztah v rodné zemi. Děkuji. Kamil Dažina. Nikola Mikola. Karolina Malá. Na tom tady jsem se zadrhla. Teresa Havelková. Tam jsou další Niky. Jak v dětství, tak i v dospělosti. Rodičům ať radost dělá, budoucnost ho čeká skvělá. Celý život bez nesnází, ať ho úspěch doprovází. Ha, ha, ha.